Jinak to nešlo, fakt, pochop mě. On tvrdil, že mě miluje. Tím, neřvitoři, on tvrdil, že se kvůli mě rozvedě. Neřvitoři, uklidně se, bolí tě břicho. Ty hnusák, jde hnusák, tady vypadni. Dobrý, pokoj. A co si myslela kráva, že s ním budu fotit plavky, když má rozřezanou břicho? Že kvůli tobě přijdu o peníze? Spamatuj se. Dobré, myslím, že stačilo. Dáma se už s vámi dále nechce bavit. Dáma, ty vole. Štětka to je, která dá za prachy každému. To, co jste povedali. Mám vám ručně stručně vysvětlit, že máte odísť. To se zkusty, kriple. Pani, prosím vás, to nebude nutné. Správejte se jako gentlemani. Ano, a to mi hovorí kto? Panáčik so šlachtickým titulom. Co se mnou teraz bude? Skončím jako naši. Dobré, pokoj. Sandru! Zavolajte mu Sandru, hneď!